Šílená. Že ti to nezaplatíš, nebo co? Kdo to zaplatil? Daněk vám dával nám stopku. Kdo to zadával? Daněk vám dával mou stopku. On mi řekl, že to a ty tam máš stopku? Ano, máš stopku. A to je Marušňáková byla. Nebyla. Tak ty dej daně. Hajzlienu. Mě se nikdo, co si ty o sobě myslíš? Co si ty myslíš? A dej ještě tento Mika. Tento není. A ty to nenatáčí, nebo ještě to dám pár facet. Já to dokoru hlavu. Dejte daně čeky. Jak si daně čeky? Ty tam máš výzluhu, jak topku. Tak polej. Najde sobě, čeky tu polej. Jak to řekne, že jsem ti přišla? Ano. Ještě já jsem ti přišla, ale ty to si není. Můžeš říct. Kolik takovou můžeš věci? Chudáčku. Dej daně.